Dobrý večer, vážení přátelé. Dneska je pondělí a jako každé pondělí máme i pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Samozřejmě telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 mám zapnutý, snad to bude fungovat. A já bych jež ze začátku chtěl říct jenom několik věcí, než se pustíme do SMSek nebo mailů, které mi přišly. Tak zaprvé bych chtěl uvést na pravou míru informaci, pravdivou informaci o tom, jak to bylo s těmi 6 Francouzi a brněnskou nemocnicí. Premiér republiky lhal. Letadlo z Francie, z Paříže odlétlo tak, jak mělo odlétnout, i ze 6 pacienty na palubě v těžkém stavu, který byly potřeba mít na plicní ventilaci. Přibližně nad Lucemburskem se jednomu z pacientů tak přitížilo, že ti zdravotníci, kteří doprovázeli ty pacienty, rozhodli, že se letadlo vrátilo, protože by nebylo zrovna dobré, aby sem přilítli a měli tady mrtvého. Takže není pravda, že to odmítla francouzská strana, že si s tím poradí. V diplomacii to bývá tak, že když se něco chce zakrýt, tak se poděkuje. Ale není pravdou, a to opakuji, že těch 6 Francouzů, a jsou to, neznáme, co to bylo za pacienty, ale je to v podstatě jedno, jsou to lidé, tak to vylétlo. A není pravdou, že to Francie odmítla. Kdyby se tomu pacientovi, on začal umírat, kdyby nezačal umírat, oficiální zprávě bylo, že se mu velice přitížilo, tak to letadlo by sem ty pacienty přivezlo. To je jedna věc. Druhá věc. Nikdo z vlády, ani pan premiér Babiš, se nebavil se zdravotníky a lékaři v brněnské nemocnici. Ty se proti tomu ostře postavili, protože mají své práce dost, riskují životy s těmi nakaženými a nevěděli, proč bychom měli přijímat další pacienty, když máme svých až dost. Dokonce se uvažuje o tom, že se otevře ta tajná vládní nemocnice, která je někde v lesích schovaná a zatím je tam nevyužitá. Druhá věc, kterou pan premiér neřekl, že veškeré náklady na zdravotní péči, to znamená drahé přístroje, léky, pobyt, všechno, platí česká strana, by platila česká strana. Na jedné straně se už hovoří o tom, že vzhledem ke koronaviru je potřeba zvýšit daň, zdravotní odvody, tedy daň, já tomu říkám, že to nejsou zdravotní pojištění, protože to není pojištění, to je daň, a protože pojištění můžete vypovědět, nemusíte, je to zdravotní daň, že se musí zvýšit, právě protože pojišťovny krvácí, jak se říká. No samozřejmě, oni si nechávají 500 000 platy z našich vybraných peněz, ale my bychom to platili i tyto lidi. Jistě se pamatujete, vy, kteří jste pamětníci před lety, nevím, 10, 12 let, nevím, jak se utopil ten takzvaný rumunský cikánský princ na probošťáku ve Staré Boleslavi. Tehdy byl pod vodou skoro půl hodiny. Přijeli tam zdravotníci, dělali mu tam skoro 2 hodiny, se ho snažili oživit, pak mu naskočilo srdce, dali ho na přístroje, odvezli ho do Prahy na Vinohradskou nemocnici a tam to trvalo řadu dní, než zemřel. A přičemž ta léčba nebo ty přístroje stály 1 000 000 denně. A protože nemá Česká republika s Rumunskem smlouvu o poskytování zdravotních poplatků, ty pojíme s bojišťovnama, tak jsme to platili my ze svých kapes. Toto by bylo totéž. Tak to je tomu pravda o těch pacientech. Naštěstí se to letadlo otočilo, bylo někde nad Lucemburskem a vrátilo se do
Francie do Paříže. Nikde není vyloučeno, prosím pěkně, nikde není vyloučeno, že sem nepřiletí s těmi pacienty další letadlo. To nikde se taky neřeklo, protože to neodmítla Francie, ale nebláhé okolnosti. Takže jsem zvědav, jak se to vyvrbí. To je jedna věc. A další věc je s panem profesorem Primulou, kterého podle mého názoru velice neuváženě prezident Miloš Zeman už teď řekl, že mu dá nejvyšší české státní vyznamenání Řád bílého lva. Ten člověk dělal jenom to, za co byl placen. Nedělal ani o nic, ani o trochu víc. Dělal jenom to, za co je placen, a ne málo. Tento pan profesor Primula řekl, a proto byl odstaven z vedení krizového štábu, nic jiného v tom nebylo než to, že prohlásil, že abychom se ochránili, před časem to prohlásil, takže by bylo nutno nechat zavřené hranice minimálně rok až dva. Měl naprostou pravdu a já jsem mu tehdy za to tleskal. On to prohlásil a následně byl vyšoupnut z vedení krizového centra, kam byl nacpanej ten aspeňák Hamáček, a panu Primulovi dali jakýsi důležitý úkol plošné šmírování obyvatelstva. On, dneska jsem četl jeho prohlášení, a to dvě prohlášení. Za prvé, že teď chtějí udělat zkušebně jenom nějaké to, tu chytrou karanténu, jak tomu říká, a během času to rozšířit na celou republiku. To znamená, že nás budou chtít šmírovat podle našich karet a telefonů všechny. Já za sebe můžu říkat, že to odmítnu, protože nikomu není nic do toho, kde jsem. A jsem z toho tak naštvaný a rozčílený, že jsem ochoten, když někam budu muset jet, jakože jezdím minimálně, protože se je pravda, že je potřeba ta karanténa, tak nechám telefon doma, abych nebyl vystopovaný. Tak to je tohleto prohlášení, ale hlavně najednou otočil a řekl, že se bude muset nechat ta naše populace promořit. No to je přesně to, co razí Angela Merklová, to, co razí Ursula von der Leyen, protože jakmile by zůstaly zavřené hranice národních států delší dobu, třeba rok, tak by se ukázalo, že celá Evropská unie je tady na dvě věci, na nic a na to druhý, ale hlavně na to třetí, a to je drancování peněz. Drancování peněz. Protože není pravda, že my dostáváme víc, než tam dáváme. Není to pravda. Dáváme tam víc, než dostáváme. Já vám jenom řeknu, já nevím, jestli to tady měl, ne. Já jsem tady měl čísla. Já jsem tady měl čísla a teď to nemůžu najít. Ale tam ty peníze jsou rozloženy do x let a my jim tam dáváme každý rok tolik a tolik. Za tu dobu, za těch asi 7 let toho fiskálního období, který počítá Evropská unie, my tam dáme přes 2200 miliard korun a dostaneme zpátky asi 837 miliard korun na těch dotacích. Tak to je všechno, že dostáváme víc, co jsou lži. A právě proto by se ukázalo, kdyby ty hranice, tak jak navrhoval správně pan profesor Primula, kdyby byly zavřeny rok nebo dva, tak by se naprosto jasně ukázalo, že Evropská unie je zbytečná, protože národní státy si poradí sami, a to by byl konec Evropské unie. Kdyby to bylo rok zavřené, dva roky, tak to by byl konec Evropské unie. A to nemohli připustit. A tak dostal zřejmě pan premiér za uši, pan Primula dostal příkaz a najednou mluví o tom, co původně říkal premiér Johnson, a podívejte se, jak to, že promoří tu zemi a ono se s tím nějak vypořádá, a podívejte se, kolik tam mají mrtvých. To též se říkal ve Spojených státech. A dneska jsem dostal informaci, nebo četl informaci,
že tam se vstřídají na té jipce po minutách, jakmile někdo zemře, tak za minutu na to je na té jipce, na tom plicním ventilátoru další člověk. To je to promořování. A o tom teďka mluví pan Prymula. Já jsem nerad, že musíme nosit ty roušky, je to něco příšerného. Ale na druhou stranu ty opatření, nebo ta opatření podle mého názoru byla potřebná. Byla potřebná a měli bychom se je zadržet, teda se jich držet. Protože jakmile se teď pustí, a už jsem slyšel, že se bude moct hrát tenis bez roušek, na kolech, že budou moct jezdit lidé a tak dále. Jakmile otevřou tu karanténu, tak ten virus se bude šířit rychleji a rychleji. Nehledě na to, že buď nám lhali dřív, anebo nám lžou teď. Protože jestli si pamatujete, tak pan Prymula tvrdil, že vrchol nastane, to je pandémie toho koronaviru, nastane někdy v polovině dubna, začátkem května. Ale teď už to chtějí uvolňovat. A dokonce už uvolní i hranice, že v určitých případech služebních se bude moci lítat přes hranice. A přitom si naše sněmovna, kde tam byl jeden člověk z ANO, dva piráti a ještě někdo, tak si prosím vás odsouhlasili i přitom, a to ještě nevěděli, že se bude otevírat ty hranice, tak si odsouhlasili služební cestu na Island a do Grónska zkoumat ledovec na Islandu kvůli globálnímu oteplování a studovat pižmoně. Mělo to stát český rozpočet, by jeli tam tři nebo čtyři, dva piráti, jeden ANO a jeden ČSSD, myslím, mělo to stát český stát asi 350 tisíc korun. Takže tady vidíme, jakým způsobem se na lidi kouká a jakým způsobem si sněmovna dělá, co chce. Takže to jenom. A další věc ještě je potřeba, abych tady řekl jednu věc, a to je ohledně, mi přišlo několik mailů, já to vemu najednou, ohledně toho, té eutanázie, která se hovořila tady minulý týden na Dynamitu. Já zásadně proti eutanázii nejsem. Až řeknu vám příkladů pár. Můj děda prošel první světovou válku ve francouzských legiích a zažil plynový útok. A vyprávěl mi, že jeden z jejich kamarádů, a bylo to v době, když už měli plynové masky, jeden z jeho kamarádů, s kterým přišel z Gulagu z Ruska, měl tu masku vasebadnou a ten plyn ho otrávil. Ten chlapec, byl to mladý kluk, byl mu asi 23, tak ten vojáček prosil, ať ho zastřelej, protože umíral se ve strašlivých bolestech. Ve strašlivých bolestech. A děda mi říkal, že nikdo z té čety, z těch jeho kamarádů, neměl tu lidskost a odvahu mu to trápení ukončit. Asi za 4 hodiny ten člověk ve strašných bolestech zemřel. A druhá věc, druhý příklad. Já jsem včera dočetl tu knížečku o mém jezevčíkovi Betinku. Dostala ke konci života rakovinu. A byla diagnostikovaná, už metastázovaná. A lékař mi poradil, až začne naříkat přes den, v noci, furt, takže má velké bolesti. Tak jsem jí odvezla, dostala injekci, usnula a už se nezbudila. Než abych ji nechal měsíc, dva nebo tři měsíce trápit. Otázka druhá. Takže já zásadně nejsem proti eutanázii. Ovšem, jsou případy, kdy se eutanázií, tam, kde to je povolené, bylo to popsané, tak se stal případ, já jsem četl o jednom, ale jsem přesvědčen, že jich nebyl jenom jeden, kdy se podobně chtěli dědici zbavit člověka, který eutanázii sám nechtěl. Je to zneužitelné. Ale na druhou stranu, my tady ulehčíme odchod ve strašných bolestech zvířátku a necháme trpět lidi, tak znova opakuji, nejsem zásadně proti eutanázii, ale muselo by to být tak ošetřené, aby se ty zločiny nemohly stávat.
Na druhou stranu vám řeknu další osobní případ. Moje tchyně umírala na rakovinu. Ke konci měla hrozné bolesti. Žádali jsme jejího praktického lékaře, aby jí nasadil morfium. Odmítl to s tím, že to je drahé, že to je zbytečné, že si to holt musí každý protrpět. Ještě štěstí, že jsem měl jinou známou doktorku, která mi to morfium pro ní dala. Takže moje tchyně, která byla skvělá ženská, takže odešla a nemusela řvát bolestí. Takže to jsou jenom příklady. A teďka si sami zvažte. Eutanázii striktně zakázat, eutanázie striktně dovolit, je to problém. Já o tom vím. Ale v zásadě proti tomu, abychom ulehčili nevyléčitelně nemocným odchod bez bolesti, když není šance na uzdravení a ten život už je jenom strašlivá bolest, je to na zvážení. Tak, vážení přátelé, to bylo jenom ty. Měl jsem tady ještě připravený jeden takový, tak ten, ty jsem to zapomněl, tak možná si vzpomenu. Já se podívám a znovu opakuju, můžete volat, já dneska nemám velké proslovy, tenhle ten pořad bude výjimečný, opravdu. To se doslechnete. Takže mi tady napsal první SMS-ku. Dobrý večer, zdravím vás do Svobodného rádia, mám dotaz, co si myslíte o výroku pana Kalouska o ozbrojeném odporu proti vládě v době nouzového stavu. Neměl by pán Kalousek za toto prohlášení do vazby? Děkuji za odpověď, Karel z Brna. Tak já vám odpovím jen, co tady vemu telefonát. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, jsem na první. Zdravím. Já teda, když máme ten čas, tak já musím ten páteční s panem Vandasem trochu dát do nějakých souvislostí, jak jsem chvátal, tak jsem to řekl blbě. Já jsem říkal to o těch policajtech, když jsme se bavili, jak budou o víkendu hledat a sledovat. Nakonec se potvrdilo, dokonce to natočili i, já myslím, na Nově tam byl takovej, jestli to bylo sehraný, já nevím. Byla tam v parku nějaká paní bez roušky, nikdo kolem nebyl, šli tam policajti a normálně upozornili, že byť i když tady nikdo kolem vás není, tak tomu nosit musíte. A já jsem právě, jak jsem tam říkal, že řeknou policajtům A a oni si k tomu přidají B. Nikdo nepoužívá selský rozum a hlavně, když můžou si zabuzerovat. Ale v finále my jsme tříčlenná rodina. Kdyby nás chytli nějaký takový ostružinatý policista, tak mi dá 30 tisíc pokutu, protože jsme tří. A já jsem to tam dál do souvislosti, že ty, co rozvorali na těch kroskách tu chráněnou krajinu, jim hrozí pokuta 100 tisíc. Jo? Kde jaký chudák tamhle nevypíše EET správně, hrozí mu 500 000 pokuta. Já právě v tomhle vidím katastrofu téhle doby, kdy vlastně tresty, který by kdejaký sedlák ohodnotil opravdu spravedlivě, tak tady se to dělá jako kdyby nasrat ty ostatní. Já jsem teď použil slovo blbý, ale to se nevím. Takže naštvat všechny ostatní kolem. Když se jenom podívejte za drogový delikty, to už musí ten soudce opravdu sáhnout, aby teda dal nějaký trest. Jo? A přitom je to zase sranda jenom. A zkrátka, jestli ten Hamáček, jestli to půjde takhle dál, jo? A bude to fungovat tímhle způsobem, tyhle ty represe, tak lidi budou čím dál tím zotrávení. Děkuji, pane Stando, protože jste mi připomněl to, o čem jsem chtěl hovořit. To byl ten jeden ten. Tak co se týče toho, to já jsem už tady říkal několikrát a znova to zopakuju. Je velké neštěstí, že se dostal aspeňák, Hamáček, to znamená poslušnej pinčlík paní Albrightové, Sereše a podobných zrůd, že se dostal k moci v podstatě a že okamžitě dal policajtům neomezené pravomoci, co se týče pokut, to znamená 10 000 korun, že můžou dávat na místě. A na druhou stranu se podívejte na ministra zdravotnictví Vojtěcha, který si myslím, že by vůbec neměl být na tom místě, co je, protože on prohlásil neskutečný nesmysl, že pokud jede řidič v autě, vlastním autě, kde nikdo jiný nejezdí, sám roušku mít nemusí, ale pokud už tam pojede s manželkou, tak oba dva ty roušky musí mít. Tak oni spolu spějí, oni spolu jsou bez rouček celý dny
ale v autě bez roušek být nesmějí, teď je to debilita. A podívejte se, jakmile dostanou policajti, já nemám rád policajty, protože jsem se setkal většinou s hajzlama a ne se slušejma. Setkal jsem se slušejma, všechna čest. Ale jakmile se jim dá pravomoci, tak oni v rámci toho, aby ukázali, jaký jsou gerojové, tak ano. To budou využívat. Zneužívat, pane. A zneužívat, přesně tak. Ano, zneužívat. Ano, ano. Já ještě mám takovou vsuvku, jak jste mluvili o tom uspání. Já jsem teda neslyšel, já nemůžu se k tomu vyjádřit, protože jsem ten dynamit neslyšel s tou paní, že jako by měli eutanázovat. Ale vím, že v Itálii je uspávají ty lidi, kteří nemají absolutně šanci, takže vlastně uspí, aby vlastně netrpěli. To jsem zaslech jako na mainstreamu, že já ho poslouchám, abych viděl. No ano, ano, uvedou se do umělého spánku. Úplně jako a pak už se neproberou. Ano, to, jo? Ano, jo, ale to je forma eutanázie. No, jistě, ale jestli ta paní, když volala větě na ten, že by měli jako je usmrtit ty lidi, kteří je to, že to je proti lidskosti. Ono je to, samozřejmě je to strašný pohled na to, jo. Ale je, jaký pohled je na toho trpícího, kopícího se člověka, když se říká, že nejhorší smrt je z utopení. Že ten člověk to do poslední vteřiny vnímá. Ano. Než se nestratí vědomí. Jo. Ano. Je to obrovská bolest usmrtit se s jako utopení. Je to pravda. A já vám jenom připomenu, že Američani vymysleli mučení waterboarding. Ano, vím. A tam se píše, já jsem četl takový manuál, že to nevydrží nikdo díl než 30 vteřin, než promluví, protože má pocit neustálého topení se. Jo? A teď si představte, že takhle se umírá na ten koronavirus. Ano, já to říkám, no. Lidi se utopí. No. Ano. Musí to být strašně, já jsem se nikdy netopil, takže já to ani nedusil, ale musí to být strašný. Jo, takže takhle, tak no. Říkám, nemám k tomu vyhraněný, k té eutanázii vyhraněný, nejsem proti tomu, právě to, co jsme se teďka bavili, ale znova obávám se, protože lidi všechno zneužijí a hajzlí, a co hlavně u těch movitějších, když tady bude umírat na hrozně bolestivou rakovinu babička, která nic nemá, tak nikdo nebude chtít zabít zdravou, ale u těch bohatších lidí to bude problém. No, ano, pane Kapal, máte pravdu a jinak vás zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a koukal jsem na program na tenhle týden, tak to bude výživný. Je, tak budu zase trávit u počítače večerní. Mějte se, naschle. Tak, já teď odpovím na tu otázku. Co si myslím o výroku Kalouska? Já si myslím jednu věc. Pan Kalousek toho už nakecal tolik, že by měl být už konečně vyřazený, vypráskaný z té sněmovny. On tam totiž vůbec nevyzval. On tam se ho ptal nějaký člověk, co by říkal tomu, kdyby vzal samopál a šel to vystřílet. A on říkal, no já mám 3 pistole. Jo? On nevyzýval, on je moc chytrej na to, aby vyzýval k ozbrojenému odporu. On to nekomentoval ani, že je pro, ani proti, jenom řekl, že on má 3 pistole. Je to velice chytrej chlap, vychytralej. A já jenom doufám, že za tadyhle ten výrok ho nemůže nikdo trestat. A on to ví, ten Kalousek. Protože on vůbec nenabádal k žádnému ozbrojenému odporu. On jenom konstatoval, že má 3 pistole, tím samozřejmě dal najevo, že by to podpořil, ale nebylo to explicitně řečeno. Já jenom doufám, že pana Kalouska v příští sněmovně už neuvidíme. Tak vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Jirka z Varu. Prosím vás, já už jsem o tom mluvil, říkalo se to mojí manželky, že ti lékaři jsou schopni prostě do poslední chvíle toho člověka zbavit těch bolestí a já bych to ještě doupřesnil. Ono de facto je
to určitým způsobem eutanázie. Jo? Čili oni léčí, dokud ten pacient třeba na tu léčbu nezemře. Jo? Takže necítí bolesti, no a na posledním stádiu vlastně de facto tím vyčerpaním ten pacient zemře třeba na užívání toho morfia. A proto já jsem zásadně proti tomuhle tomu ty eutanázii, kdy je to natvrdo prostě, že ještě by mohl žít a tak dál a utnou to, jo, prostě. Takže to je můj názor a... Tak já vám k tomu řeknu jenom něco. Ano, vy se tam použil morfio. Mně se stalo, když já jsem to tady říkal. Já jsem to slyšel, ano, to byla chyba lékaře, prostě je to o lidech. Ano, je to o lidech. Lékaři jsou lidi a lidi chybují. Takže fajn bylo, že jste měl jinýho známýho. Mám taky své zkušenosti a tak dál, takže to už bych nerad rozvíjel. Děkuji, budu poslouchat. Mějte se. Naschledanou. Tak a já bych, vážení přátelé, teď se zmínil o tom, co mi připomněl první volající Standa Pilc. Už se si vzpomněl. To je o tom městském policajtovi. Jak tam údajně dal facku. Já jsem to video viděl několikrát, on tam nedával žádnou facku, on do ty holky strčil. Já jsem známý tím, že jsem velice kritický vůči městským policistům a nejradši bych a bojuju za to, aby byly zrušeny městské a obecní policie úplně. Protože naprosto nechápu, proč bychom nemohli mít o tolik víc státních policistů, kteří by byli důkladně proškolení, vyštudovaní, kteří by skládali přísahu, a na totiž přísaha je něco jiného než pracovní poměr, jako mají městské a měšťáci, ale hlavně musí tam projít aspoň tou policejní školou. A tito lidi, kteří dělají u těch městských policií, tak jsou většinou lidi, kteří kdyby měli dělat psychotesty, tak to neudělají. Tenhle ten policajt, který tam byl a bylo jich tam víc, tak zaprvé, tahle ta dívenka mi připadala, že je to taková novodobá Kateřina Jaujau. Jo, protože on jí žádnou facku nedal, on do ní strčil. Ten policajt se zachoval neprofesionálně a byl vyhozen od policie. A já se divím, že takovýhle lidi tam u těch policajtů jsou. Ono se jich tam sjeli dvě auta na čtyři lidi. Ty čtyři lidi prokazatelně si nasazovali roušky, až když viděli ty policajty. Někdo je na ně zavolal, to je další jev typicky český. Ale jestliže tady platí vládní vyhlášení o tom, že nesmí být pohromadě více jak dva lidi pod pokutou, velkou pokutou, protože je výjimečný stav, který se nazývá nouzový, tak naprosto nechápu, proč tyto policajti ty lidi nesebrali a neodvezli je na policejní stanici policie České republiky. Já protože nevím, jestli můžou dávat takhle vysoké pokuty i měšťáci, myslím, že ne. S tím, že porušili vládní prohlášení nebo vyhlášku a ty měli dostat všichni po 10 000 korunách pokutu a mohli si odpustit nějaké hádání a strkání. Navíc mají si to nahrávat na kamery se všetně zvuku, aby měli všechno zdokumentované. Takže zase se tady ukázaly dvě věci. Taková novodobá Kateřina Jaujau, provokovali, sprostáci byli a ještě špatně artikulovala ta holka a naprosto nekompetentní lidi u městské policie. Takže já jsem rád, že ten městský policajt vylít, ale na druhou stranu tito čtyři lidi, kteří jasně porušovali tu vyhlášku, měli dostat minimálně po 10 000 pokuty a byl klid. Ten policajt do ní nemusel strkat, ten měšťák, a mohl to s nimi zamít takhle. Je to o inteligenci lidí. Tenhle ten jí moc nepobral. Tak na to doplatil. Tak další SMS-ku vám. Teď se mi jich tady hodně sešlo, tak momentiček, jenom já si to tady musím tak. Dobrý den, oni vycházejí z toho, že ten vir tu s námi už zůstane. Ano, zůstane.
Proto jsou ve hře dvě možnosti. Nechat část populace tu odolnější promořit nebo zavést plošnou vakcinaci, takže by každý občan, včetně důchodců, byl očkován. Víme, jaké sajrety se do těch vakcinací dávají a také víme, že vakcinace nikdy není příliš účinná, protože vir neustále mutuje. Proto bych radši zvolil možnost kontovatelného promoření, píše posluchač Jiří. Tak já vám něco řeknu. Ten vir už mutuje teď. A jak jsem se bavil s Markem Obertelem, který se na to ptal virologů, tak ten virus bude zeslabovat. On bude mutovat tak, aby svého hostitele nezabil, protože zahyne taky. Takže bude zeslabovat. Bude to trvat nějakou chvíli, až se s ní stane třeba těžší chřipka. Ale než se tohleto stane, tak zaprvé ty vakcíny, znova jsem četl, že to bude trvat delší dobu, než se pořádně nějaký udělají takový ty zprávy o tom, že v Číně mají lék na koronavirus, v Rusku, že už vynalezli. Prosím vás, každý stát si dělá reklamu. Kdyby byl někde opravdu lék na koronavirus, na COVID-19, tak už ten stát to prodává do celého světa a vydělá na tom víc než na ropě. Takže já to beru s rezervou. To jsou jenom propagandistické řeči. Vakcína na koronavirus není. Jsou tady léky, které jenom zmírňují jeho následky. Ale není vyloučeno, že i mladí lidé, kteří ten koronavirus dostanou, budou mít doživotní problémy s plícemi. A dokud se ta vakcína neobjeví, tak to není. Co se týče toho promořování, tak ať se dělá opatření, jak se dělá, tak to promoření k tomu dojde. Jedná se o to, že když se to opatření, ta karanténa, kdyby se vydržela třeba 2,5 měsíce, tak ten vir může zmutovat a zeslabit. Že nebude tak nebezpečný, protože oni umírají i mladší lidi. A na druhou stranu je fakt, že v té karanténě nemůžeme být třeba 2 roky. A tak tady je velká šance ta, že naše generace, moje, já, že na ten koronavirus, že se mu nevyhneme a že na něj zemřeme. A kdyby koronaviru nebylo, tak jsme tady mohli být třeba 5-6 let díl. A o tom to je. Tady se pan Prymula tím promořením hodil všechny seniory za hlavu. Ty by buď museli být doživotní karanténě, anebo když nebudou mít štěstí a nenakazí se, tak pomřou. Tak to vidím já. Další SMS-ka. A ano, Avičko, děkuju. Ten čtvrtý výletník do toho Grónska je ze Stanu. Takže já se omlouvám, ČSSD, dva jsou Piráti, jeden Topkař a jeden ze Stanu. Takže teďka nevím, jestli tam poletí nebo nepoletí. Ale každopádně pro naši ekonomiku tak je velice důležité studovat, jak se na Grónsku daří pižmoňům. To je velice důležité. Já bych jim dal. Ale hlavně, když se tady hovoří o ekonomice, když se hovořilo o ekonomice, proč se neudělá to, co navrhuje SPD už dlouho? Zrušit tender na předražený, naprosto zbytečný vrtulníky, protože ty budou stát 14,5 miliardy, ale offset další, to si bude muset platit, to je ještě jednou tolik. Proč nezrušili tender na osobní, teda na ty auta, co budou měnit ty uazy a do toho zbrojení, proč to nezruší a nedají ty peníze do oběhu. A druhá věc, vláda žádná, ani FED, ani naše vláda, ani Evropská unie nemusí tisknout žádné peníze na rotačkách, prosím vás. Peněz je v oběhu strašně moc. To jsou všechno virtuální peníze. To jsou peníze, které se dávají, jenom píšou se tam jedničky a nuly. Nic jiného to není. Právě proto ty měny nemají žádnou hodnotu, žádný smysl. Je to jenom, v podstatě nejsou ničím podložené, jenom vírou těch, kdo ty měny používají, že si za to ještě něco koupí.
ale jinak není pravda, že se musí tisknout rotačky. To se tak říká. Tak stište si, prosím, rádio. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Tady Monika ze severních Čech. Já bych tomu, jak jste teď mluvil o těch penězích, kde nás tady paní Schillerová a Babiš straší schodkem minus 200 miliard, chtěla jenom dodat, že pan Okamura už víc než 3 týdny žádá vládu, aby se tomu postavila. A jenom v 6 bodech by se dalo ušetřit 117 miliard. Inkluze, solární baroni, daň nadnárodních korporací, vrtulníky, politické neziskovky, vojáci v Afghánistánu. Jsme na 117 miliardách za pouhých 6 bodů. A nemusíme se namalovat, kolik dalších 1000 zbytečně vyplácených peněz se tady točí v téhle zemi. Potom jsem docela naštvaná, že ze strany vlády, ani parlamentu, ani senátu nepřišla žádná třeba jako ponouka občanům, že se vzdají třeba 50% svého platu. Což když to spočítáme, když se budou držet hodně nízko, tak se jedná o nějakých možná 200 milionů ročně výši 50%. Proč dál vláda třeba nezastropuje cenu elektřiny? Proč v současné době, kdy Macron vyhlašuje za zestátnění strategických podniků, Česká republika nejedná o zestátnění vody a dalších strategických podniků? A to jsou všechno kroky, které mě chybí ze strany vlády. A prostě tady se, mám pocit, pořád mluví o jenom nějakých blbostech. 2% HDP na NATO. Proč? Turecko napadá Řecko, státy NATO. Jestli si někdo myslí, že nás jako Českou republiku NATO ochrání, no tak je naprostej blázen. Proč my bychom měli posílat někomu 2% z HDP? Já to nechápu prostě. V době, kdy se tady bavíme o tom, že státní zaměstnanci dostávají 100%. Já tady nechci polemizovat o tom, jestli je daleko přínosnější státní úředník nebo pekařka, popelář, zdravotní sestřička a ty lidi zůstávají na 60%, když teda podnikem vyjde vstříc. Vždyť to je naprosto úplně zrůdný tady to. Já jenom prostě, jestli máte na to nějaký další názor, nebo taková moje připomínka. Tak já jenom doplním. Samozřejmě o tom, o čem jste tady hovořila, tak my o tom tady hovoříme dlouhodobě a opakovaně. A k tomu, co jste ještě říkala, tak já bych přidal, že bychom měli cestou Maďarska Viktora Orbána. Ano. To znamená zrušit u českých firem možnost danit v daňových rájích, podnikáš v České republice, budeš tady platit daně, zároveň zdanit dividendy nadnárodním korporacím, to je 300 až 400 miliard ročně odcházejí, protože české podniky, české akciovky, když si dostanou ty akcionáři dividendy, tak je musí už jednou zdaněné dividendy zdanit ještě jako daň z příjmu. Kdežto ti zahraniční korporace to odvádějí jenom tak bez jakéhokoliv zdanění. Tady odvedou jenom povinné odvody. A další věc. Mohli bychom nejenom zastropovat elektřinu, ale snížit, protože máme zlatou akci, ČES je polostátní podnik, tak proč bychom nemohli snížit cenu elektrické energie na cenu, jakou ji mají v sousedním Rakousku a Německu, kterou my jim prodáváme, tu elektřinu. A oni ji mají o třetinu nižší, než máme my. Tak ne zastropovat, snížit. To by určitě každá domácnost uvítala. Samozřejmě. Jinak s váma nesouhlasím s tím, že by si měli lidi dávat 50% ze mzdy. Vy jste myslela občani jako lidi, že bych se vzdali 50%? Ne, vůbec ne. Já Politici. Jsem myslela vládu, parlament a senát. Že nepřišli s myšlenkou, že by třeba 50% jo. Si nevyplatili. Tak to se omlouvám. To se omlouvám. Vláda, parlament a senát. Jo, a tam se dostáváme na částku 100, možná 200 milionů ročně a to beru hodně při zemi, bez všech těch příplatků. To já vám předsednictva ve výborech a další nesmysly, jako jo. To vám řeknu, že si nikdo neudělá, ale víte, kolik stojí, nikdo to neudělá, tohle to samozřejmě, ty si naopak přidají, ale víte, co se, jak se vysmívali Tomio Okamurovi a Radimu Fialovi, a já to vím, že se s nima bavím, když navrhli, aby se zmrazili ještě před koronavirem, aby se zmrazili platy
poslanců a nezvyšovali se platy poslanců, ano, tak se jim vysmály všechny ostatní strany ve sněmovně. Všechny. Já vím, já jsem to poslouchala. Jo? Takže já bych viděl ještě jinou věc, která by se dala udělat na to ušetření. Totálně bych zrušil, ale totálně, když se to zmiňoval, totálně bych zrušil ty solární barony. Ať mají stejnou cenu za elektřinu jako každá elektrárna. Ano. To udělal pan Bursík a dělali si to politici pro sebe. Podívejte se, kdo vlastní ty elektrárny. A ono těch, tam se, myslím, že předtím padlo, že nevědí, jestli se nestáhli vojáci z misí, nestáhli. Ani jeden voják z mise do dnešního dne nebyl stažen. My jsme vyslali další vojáky do Mali, že jo? Ano. Do poloviny roku máme být jako velitelé nějaký jednotky. Přesně nebo tak. A víte, koho tam chráníme? Víte, koho tam chrání? No, uranové doly pro Francii. Jo. Tam se těží uran pro francouzské atomové elektrárny. Jo, která jich má mimochodem nejvíce v Evropě. A je zajímavé, že na Merklová a Greta nenadává na jaderné elektrárny na východě, ale nenadává ve Francii a ve Francii má nejvíc jaderných elektráren v Evropě. Hmm. O tom se nehovoří. No, a do Řecka pošleme 8 nějakých policajtů. A ty slouží u Frontexu. Ano, který ještě s Frontexem převáží uprchlíky na Řecký ostrově. Přesně tak. To je šílený. Je to šílený. Ale právě to, pro tom jsem hovořil ze začátku, proto teď otáčejí, že se bude muset ty hranice zase jenom přece jenom jakoby trochu otevřít a tak dále. No protože kdybychom je nechali, jak správně tehdy říkal Primula, rok zavřený, tak za ten rok ty národní státy by kopli celou Evropskou unii do zadku, protože by nepotřebovali. Tak se to musí o to a uvidíte, jak nám Evropská unie přitáhne šrouby. Jo, jo. Já nevěřím, že se zlepší. Ne, ještě bude horší. Tak jo, díky moc. Taky děkuju, hezký večer. Taky, naschle. Tak já vemu teď jenom další SMS-ku, až se mi to tady... Tak, zdravím pane Kapele, chtěl jsem se optat, co říkáte na to, jak a jakým způsobem byla odstraněna socha generála Koněva. Děkuji, posluchač Josef. Tak, já se divím dvěma věcem. Jak to, že nekoná policie České republiky tak, jak ji nařizuje zákon. Protože by bylo záhodno zjistit, komu ta socha patřila. Jestli patřila radnici Praze 6, nebo jestli patřila magistrátu. To se neví. Každopádně to je svinstvo. Každopádně to je plivnutí do tváře 360 mrtvým Čechům, Slezanům a Moravanům, Slováky nepočítám, ty byli s Němcema, kteří zahynuli za okupace. A maršál Koněv byl v čele armády, která nás osvobozila. Není pravda to, co říkají ti idioti, neznají historii, že se Praha osvobodila sama. Kdyby nebylo toho kvapného příjezdu Rudé armády a Scherner to moc dobře věděl, tak Praha podle původního plánu měla být poslední pevnost Praha, měla být totálně zničena a obyvatelstvo by byto. Takový byl plán, kdyby bývala nepřijela Rudá armáda. To by nás čekalo. Takže co já říkám, je to svinstvo non plus ultra. A já už se toho nedožiju, ale ti mladší se možná dožijou, že tihleti lidé za to budou souzeni jednou. Protože na druhou stranu jsem se dověděl, že tady máme sochu Winstona Churchilla. Ale víte, že za Churchillem je mnohem více mrtvých, a to nepočítám druhou světovou válku, nežli za Rudou armádou. A navíc lži o tom, že utopil maďarské povstání v krvi. Vždyť se tam mydlili Maďaři mezi sebou, věšeli se na kandelábry a jakmile tam přijela Rudá armáda, tak to jenom ukončila. Tam byla občanská válka. Tak jinak, pane Josefe, to, co říkám na to, je to svinstvo a ten člověk,
jasně ukázal, za čí prachy na ty radnici sedí. A jenom se divím těm zastupitelům, že si ho tam zvolili do svého čela, stejně jako toho řeporyjského dobytka. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás. U telefonu Mirek Suchopal, Ferberg. Zdravím. Já bych měl takový dvě takový poznámky. Teď se tam mluvil o té, což je toho maršála Koněva. Podívejte se, jaký máme na celém světě průser s tím virem a oni nemají na práci nic jiného, než stěhovat suchu. To je teda, to mě šokovalo moc, protože nejenom v určitý historii, jo, protože to je to skutečně zneuctění, ale tohleto oni opravdu nemají na práci nic jiného v této maléru. Pane Mirku, naopak. Ten kolář toho koronaviru a zákazu shromažďování využil. Tak. On toho využil, protože kdyby to nebylo, tak by se tam srotilo spousta lidí, který by se tomu snažil zabránit. On toho využil brzo ráno a ještě při zákazu shromažďování. To je neskutečný hajzlik, který ten člověk. Ale no, je to hygienismus nejvyššího řádu. Je. Prostě. A zbabělost. Zbabělost. Využít zákazu shromažďování. A ještě, co si myslí o lidech, kteří mají ještě smysl pro slušnost a pro historii, no, že to je lůza, nějaká pravolevá lůza. A co je on pro Boha? Co v životě dokázal? Ti lidé tady v Praze, a bylo jich spousta, pokládali život za naši svobodu. Jenom v Praze padlo asi 160 ruských vojáků nebo sovětských vojáků tehdy a on dělá tohle ty svinárny. No, je to strašný. Je to strašný. Ale ještě mám takovou jednu věc. Vy jste tam před chvilkou mluvil o tom, že se budou utahovat šrouby. No, můžu vám říct, že já jsem teď tady dost podrobně sledoval tisk, rádio a takovéhle ty věci, tak já si myslím, že až tohle to všechno pomine, tak první, kdo to koupí od elity z Evropské unie, bude Orbán v Maďarsku. Ano. Ty jsou na něj nabroušený takovým stylem, že tam to bude asi hodně, hodně složitější. A teď se tady hodně objevuje slovo Babiš, takže já si myslím, že mu taky asi německý banky trochu utáhnou kohoutek. No, jako nemám z toho dobrý pocit. To víte, že ne, já taky ne. Já taky ne, Mirku. A mám jenom obrovský strach, už jsem to řekl, z těch ekonomických dopadů. Protože jestli to ty lidi budou schopní zvládnout, protože podle mě budou tisíce nezaměstnaných. A tady já vidím obrovský problém, protože ti, co mají hypotéky, ti, co mají půjčky na auta, takovýhle ty věci, jestli vůbec budou schopní to nějak zvládnout. Ano. Jako, tady myslím, máte si, pravdu, že já mám strach. My jsme si teďka zvykli, že bylo všechno dobře, že nám bylo dobře, nezaměstnost de facto nebyla. Ale ona se už začíná projevovat, protože spousta firem skončí, krachuje už teď. Tak, přesně. Já když to mu na sebe dobře, já jsem kuchář, teda šéf kuchař hotelu. No, my jsme tady rekreační oblast, tady jsou de facto na tom všichni závislí. Hmm. No, jestli pokud by, nedej Bůh, náš hotel zkrachoval, no tak jako mě je 60 let, kde já si budu schánět práci. Zaplať pán bude, mám žádnou hypotéku, nic, ale i tak, jako, dobře, tak už by to člověk tak půl někam zametat ulice, jo, kdyby aspoň tohle bylo teda, jo. Mně by to bylo fuk, ale mám z toho opravdu strach těch dopadů a mám a ještě větší strach mám z toho, co nám ta Evropská unie připraví, protože zatím se ukázala celá slavná Evropská unie jako totálně impotentní. To je, ona tady vůbec to není proto, aby pomáhala lidem, ona tady je proto, aby je drancovala, aby je škodila, v podstatě, aby je zničila jako národní státy. A já mám přátelé a známí, kteří jsou Jarda Bašta a Oskar Krejčí, já nevím, ještě koho si vzpomenu, Radim Valenčík, ti jsou přesvědčeni o tom, že tak ten koronavir, že nabourá tu stabilitu, ale kobyla, která chcípá nejvíc, kope. A já z toho mám strach, protože oni, aby se udrželi u těch koryt, kdy tam je, já nevím, 40 nebo 60 tisíc úředníků a ty se mají
Když dostávají zadarmo z našich peněz i Viagru, prosím vás. Aby si je nemuseli kupovat. No ano. Všichni úředníci Evropské unie, tam, co jsou v Bruselu, ve Štrasburku, mají nárok na Viagru. Zadarmo. To jsme ženství. Jenom jsem zvědavý, co dávají ženským. No, to by taky zajímalo. A ještě mám, teď mi to teda vypadlo ta myšlenka, no nic, když tak zavolám příště. Jasně, jasně. Jsem měl jednu otázku. Pane Kapale, já vám přeju jenom a jenom to dobrý. Já to říkám do kolečka, skutečně před váma smekám, protože to, co děláte, to je úžasný. To je prostě něco fantastického. Máte na mysli svobodné rádio celé. Komplet. Kéž by se takhle choval každý člověk. Kéž by. Tak by bylo fajn. Děkuju. To je prostě. Já děkuju vám, pane Kapale. Přeju hezký a příjemný večer. Já vám taky. Naschledanou. Tak já teď odpovím na otázku. Neodpovím na otázku. Vydržte to chvilku. Já vám teď něco přečtu. To jsou ty čísla, už jsem to našel. Čím více se zvyšuje nespokojenost s Evropskou unií a síly hlasy po vystoupení, tak tím více slyšíme od sluníčkářů, jak nám Evropská unie pomohla a jak nutně potřebujeme její dotace. Jak náš národ by jinak umřel hlady a bídou, kdyby nám Brusel nepomáhal. Já si myslím, že nejvíc dostávají korporace, jak místní, tak nadnárodní, tak Agrofert. Tyto by se bez dotací nedošly. Neobešly, my jo. My ty dotace nedostáváme. Tak se podívejme na ty čísla jenom, jo. Tak, z Bruselu máme možnost, a to je jenom možnost, to ne, že to musíme dostat. Právě o tom mluvil Andrej Babiš, že to není pomoc kvůli koronaviru a že to jsou peníze, na které máme nárok. Proč? Protože na další období máme získat celkem 550 miliard korun. Podle kurzu se to pohybuje. Jenomže tyto peníze jsou rozpočítané, já jsem říkal, na 7, na 8 let dokonce. A to je loňského roku, takže ještě 7 let. Do Bruselu posíláme ročně přímo jako poplatek 40 miliard. To znamená, za těch 8 let, 8x 40 je 320 miliard korun. A dostaneme 550 miliard. A takhle to počítají sluníčkáři. Ale v dividendách jde na západ cirka 300 miliard ročně. Naspět asi 20 miliard. A to potvrdil i Paroubek. To znamená, na západ jde ročně 300 miliard korun z našeho rozpočtu. A teďka to počítám z 240 miliard, dneska už je to 300, ale když, tak jak to tady napsaný. Takže za 8 let my odevzdáme 1920 miliard za 8 let do té Evropské unie a přichází nám 550 miliard. Takže kdo na tom je dobře? Za 8 let my tam pošleme 1920 miliard korun a oni nám za tom dají milostivě, a to ještě musí být moc hodný a splnit neskutečný nesmysl, 550 miliard. Takže co jsme? Výhodnej zlatý důl, vážení. A to není, prosím vás, jenom Česká republika. Takhle to je se všemi státy. S výjimkou Německa. To na tom nedělává. Tak. A to tady jsou ještě další náklady, které ještě máme. Takže celkově jsme na tom opravdu hůř a říkají to všichni ekonomové, lžou nám, že musíme být v Evropské unii, lžou. Podívejte se, vypadla Velká Británie a řeklo by se, no tak dobře, snížil se počet poslanců Evropského parlamentu, tak se alikvótně sníží počet úředníků a sníží se náklady Evropské unie, protože vypadly příjmy. Ne, oni si přidávají. Ale co chtějí? Zvednout platby s těm ostatním státům v Evropské unii, aby se ten výpadek Velké Británie dorovnal zvýšenými platbami z těch ostatních států. A tady u těchto jsme, jenomže
Ano, a Andrej Babiš se bez evropských dotací a bez Evropské unie neobejde. To, že teďka najednou místo toho, aby říkali, původně říkali, že budou měsíc ještě trvat, že to chtějí prodloužit o další měsíc do půlci května, všechny tyhle opatření, a teď to zmírňují. No, protože zase dostal telefon od Angely určitě. A proto otočil pan Primula. Pokud bude u vlády tato sněmovna takto složená, tak budeme jenom kolonie a nic jiného a my budeme otroci. Tak, vážení přátelé, máme 20. hodinu. My si trošičku odpočineme, ulehčíme si nervům po písničku a ve čtvrt na 9 se zase uslyšíme a budu pokračovat ve SMS-kách, kterých je strašně moc a budete moct i volat. Takže teď si dáme tu přestávku. Já se musím jít trochu napít. Tak je po přestávce a já jsem tady zase pro vás. Teď mi dala o přestávce Soně Zikmundová poslední čísla, abychom viděli z Itálie, že ten koronavirus není jenom nějaká chřípečka. A to je jako odpověď na to, že já nesouhlasím s tím otevíráním hranic, jak navrhujou teď v poslední době, nebo dneska to navrhovala vláda. Já jsem příznivcem toho, abychom tu karanténu vydrželi minimálně do půlky měsíce, kdyby to mělo měsíce května, kdyby to mělo ta kulminace být za námi. Poslouchejte čísla z Itálie, dnešní nejnovější čísla. Tak dnešním dnem z těch, co byli pozitivně testováni na koronavir, v Itálii přibylo 1941 lidí. Celkově testovaných je 93 187. Dnešním dnem, nebo dneska, během dnešního dne, za poslední 24 hodin, zemřelo v Itálii 636 lidí. To znamená, že už tam mají 16 523 mrtvých. 16 523 lidí je mrtví. Celkem je tedy nakažených tam 132 547. A co je největší tragédie? V Itálii do dnešního dne na koronavirus zemřelo 88 lékařů. Nevím, kolik zdravotních sester, ale 88 lékařů mi tady Soňa připravila. Tak není to chřipka, je to strašlivý virus, který je podle paní doktorky Pekové uměle vytvořen. Základ by byl vzat z toho koronaviru netopíru, ale byl uměle vytvořen. A já jsem přesvědčen o tom, že jenom ta karanténa, než se to nějakým způsobem zmutuje a zeslabí, takže pomůže. Protože jestliže tam je jenom v Itálii 16 523 mrtvých, tak to je 16 523 rodin, které ztratili své blízké strašlivou smrtí. Tak a jdeme na další otázky. Zdravím vás, pane Kapale, co říkáte na oslavení sochy maršála Koněva právě v této době? Proč o tom mainstreamová média mlčí? Zaznamenala jsem, že se ohradila pouze SPD, pan Okamura a pan Kobza. Ostatní strany jsou v klidu. Děkuji za odpověď a za vaše velmi zajímavé vysílání. Hana z Jižních Čech. Tak já už jsem o tom hovořil, já považuji odstranění sochy maršála Koněva za facku všem, kteří ztratili za okupace své blízké předky, a považuji to za facku nezávislosti státu. Protože jestliže si to přejí sudeťáci a pan Ondřej Kolář je jejich příznivcem, stejně jako pan další stopky 09 a někteří z KDU ČSL, tak já to považuji za svinstvo. Za o to větší svinstvo, že se obával, kdyby nebylo zákazu vycházení a srocování, takže se obával reakce lidí. O to větší je to zbabělec.
Další SMSka. Zdravím, pane Kapale, mrkněte na tu fotku. Udělal jsem samolepky Stop EU, Tanázia a rozdávám je přátelům. Každý si to přebere po svém. Marek od Pardubic. Ano, já se na to dívám, je to pěkný. Ano, potřebovala by eutanázii Evropská unie. Máte pravdu, já jsem všemi deseti proto, protože jestliže jsme říkali my starší, že nás RVHP vycucává, tak s Evropskou unií to byla jenom neškodná selanka. Zdravím vás. Pane Kapale, to otevření hranic je pozvánka pro migranty. Babiš je svině, která mění svá rozhodnutí rychlosti metelesku blesku a všechny své kiksy hodí na lidi, kteří to nezavinili. Píše Václav. Tak za prvé to o Andreji Babišovi víme už od první chvíle, co se dal do politiky, že ráno řekne jednu věc a odpoledne řekne úplně protichudnou věc. Ten člověk lže ani poledne nedrží. Vy teď s tím letadlem a s tou Francií. A to za prvé. A za druhý. Pokud by on se bránil tomu, aby se zviditelnil Jan Hamáček v čele toho krizového štábu, ale když viděl a dostal informace, že to je horší, než chce přiznat před veřejností, no tak to hodil na Hamáčka. A já se obávám, že to byla ta nejhorší volba, kterou mohl udělat, protože ten okamžitě začal dělat z České republiky policejní stát. Pan Primula se na tom podílí tím šmírováním, říkají tomu chytrá karanténa. Já jsem nikde v tom zákoně nebo v té vyhlášce nebo jakým způsobem nebo usnesení neslyšel o tom, že všechna tato opatření, včetně těch 10 000ových pokut, budou okamžitě zrušena a pozbudou platnosti, jakmile skončí ta první ataka tohoto koronaviru. Nikde to tam není. Co to znamená? Že to bude platit pořád. Takže Hamáček plní rozkazy Aspen institutu. A my to odneseme. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěl bych se zeptat, co si myslíte o sympatiích našeho pana prezidenta k ministru Hamáčkovi. Proč se ti dva vyjadřují vzájemnou podporu, když mají úplně jiné názory například na ilegální migraci? Je v tom prezidentova slabost pro ČSSD nebo něco jiného? Děkuji za odpověď a zdraví Pavlína Střince. Paní Pavlínko, kdybych tohleto věděl, tak bych šel dělat poradce pana prezidenta. Já tomu taky nerozumím. ČSSD je podle pana prezidenta strana, která je na sestupu. Dělá všechno možné, aby už se nedostala do parlamentu. A Hamáček potřeboval zvednout prestiž. A prezident mu v tom pomáhá. Já nevím, jestli je tam nostalgie, protože prezident Miloš Zeman dostal ČSSD, se stal předsedou, když měl asi 4,5% a nakonec vyhrál volby. Takže jestli tam ta nostalgie k ČSSD je, nevím. Ale každopádně je to neštěstí. A fakt je ten, že se s tím otvírají dveře migrantům. To je taky pravda. Protože jestliže dneska všechny členské státy Evropské unie, národní státy, řeší každý sám problémy s koronavirem, s šílenou pandemií, tak záměrně se nehovoří o té problematice migrace. A oni si zatím, Evropská komise, Evropský parlament, tak ten Evropský parlament, to je pátý kolo úvozu, ty tam nemají zákonodárnou moc, ale Evropská komise a Rada Evropy a tyhle ty všechny vedení té Evropy, tak to si tam v tichosti připravuje všechno to, aby nás tady ty migranti zaplavili. Ti migranti, o kterých sám Erdogan řekl, že to je jeho islámská armáda. Jestli jste si všimli, tak vůbec není žádná zpráva o tom, jak se to vyvíjí s tím dovozem těch migrantů do Řecka zase po moři. Žádné zprávy jsem o tom nikdy nečetl, neslyšel. Hezký večer, pane Kapale, další. Já jsem dneska čekl, že skupina Jiné Rusko
zaútočila na naši ambasádu v Moskvě. Víte o tom? Děkuji za odpověď, Petr Rusinov. Samozřejmě vím o tom jenom to, co jsem si přečetl na Sputniku, a vím taky o tom, že ruská strana to odsoudila, jako vedení Ruska to odsoudilo. A jsou to takoví ti ruští nacionalisté, kteří, řeknu to asi takhle, oficiálně je Česká republika nepřítel Ruska, protože je člen NATO. A NATO usiluje o zničení Ruska v čele se Spojenými státy. Ti nacionalisté, ta skupina, tak těm je úplně jedno, že většina národa k Rusku cítí úplně něco jiného, než prezentuje naše vláda. A je chyba našeho národa, že si tuto vládu podobných stran neustále dokola do sněmovny volí a do senátu. Další SMSka. Pěkný podvečer, pane Kapal, jak na vás působil Václav Klaut mladší u pana Soukupa? Za mě těžká arogance a musím říct, že mě osobně hrozně zklamal. Díky, Michal z Brna. Bez Svobodného rádia, jako bych nežil. Pane Michale, děkuju. Já vám musím říct jednu věc, já jsem to nesledoval. Za prvé, já většinou do 9 hodin vysílám, potom se taky musím navečeřet a televizi už nepouštíme. A druhá věc, tak jak jsem se zpočátku panu Soukupovi fandil, tak teďka už mám na něj velice odlišný pohled. Pan Soukup totiž zjistil, že on chce být prezidentem a že musí mít široké spektrum lidí a proto začal být trochu tak mainstreamový. Takže já na pana Soukupa už se vůbec nedívám. Na televizi Barrandov už se vůbec nedívám. Já se teda nedívám skoro vůbec na televizi. A co se týče Václava Klause, tak já ho sleduji, jeho prohlášení, jeho vyhlášení. Ještě jako člen ODS, když dával pravidelné články na internetový portál, myslím, že to byly Novinky, tak s mnoha jeho názory jsem souhlasil a připodepsal bych je. Pak jsem se ovšem dověděl od Tomia Okamury a od Jirky Kobzy a od dalších, že on něco jiného píše a nějak jinak hlasuje. A tak jsem se o něj začal zajímat hlouběji a přečetl jsem si ten jejich program a musím říct si, že Václav Klaus má, stejně jako jeho otec, má euroskeptický názor na Evropskou unii, ale jinak si neumí představit existenci České republiky mimo Evropskou unii, je zásadně proti přímé volbě prezidenta a tvrdí, že český národ nemá schopnosti volit prezidenta, přitom ale schopnosti volit jeho do funkce má, to je zajímavé, takže on je proti přímé volbě prezidenta a zásadně je proti referendum o jakém, teda bez přívlastků. To znamená, on je proti tomu, abychom dělali referendum o vystoupení z Evropské unie, o vystoupení z NATO. On je proti minimální mzdě, tím, že to poškozuje podnikatele, takže on je proti lidem. A zkrátka, řeknu to krátce, Václav Klaus mladší chce trikolorou obnovit ODS ze počátku 90. let. Nic jiného v tom nehledejte. Vůbec to není strana, která by myslela na lidi. Vůbec ne. Tak dobrý večer, slyšíme se? No, dobrý večer, pane Kapové. Václav z Plzně. Povídejte. No, víte, mě nějak překvapil tak pan prezident při těch, jak měl ty hovory Lance tu s Veskem. On tam prostě říkal, že třeba je zvýšit bytovou výstavbu a takovýhle. S tím bych souhlasil. Ale pro koho chce zvýšit? Po té krizi, když vidíte, že dneska budou mít lidi budou spíš mít problém zaplatit nájmy. Pro koho je bude stavět ty byty? Pane Václavě, to je otázka ekonomická, řeknu vám to velice krátce. Vzhledem k tomu, že v současné době globálního světa státy nemusí platit a ani se o to nesnaží zaplatit úplně z dluhy,
platí se jenom úroky z dluhu, tak aby ty banky měly se dobře, tak není vůbec žádný problém na státní útraty nechat stavět sociální byty se sociálním nájemným. Státní byty. Tak jako nechával Karel IV. Stavět hladovou zeď, aby zaměstnal lidi a zároveň opevnil hrad, tak takhle by se mohly stavět ty sociální byty se sociálním nájemným. Za 30 let se tady takové byty nestavěly. Tady nemáte, v žádném městě už dneska nemáte sociální byty za nájemné, které by mohly uhradit i nízkopříjmoví lidé. Nejsou. A to měl na mysli pan Zeman. No, já si teda myslím, že spíš my, nevím, myslím si to teda, pan Zeman to prostě nedomyslel. Ty byty by se postavily tak akorát pro ty přivandrovalce, protože pro nás, teda já jsem spokojený, já v mých letech, a to je jedna věc, a druhá věc je, mám poměrně solidní důchod, takže já bych to nějak přežil. Ale de facto, dneska vím, jak doopravdy ty lidi, kteří šli, já nevím, mají 12 tisíc a takovýhle, ty mladí, kteří nedělají v neziskovkách, tak nebudou mít taky nějaké její dělky, protože nejsou to řemeslníci. Pane Václave, zadržte. Já teď jsem vám říkal, že pro tyto lidi a pro ty mladé by měly být stavěny na státní byty, na státní náklady a klidně by se mohly tam připsat do toho dluhu další jedničky a nuly, protože se nejedná o skutečné peníze, ničím nepodložené, aby ti mladí mohli mít do začátku vlastní byt. Za současného stavu máme jedny z nejdražších bytů v Evropě. Už jsme na úrovni západní Evropy a mnohdy ještě víc. Praha je jedním z nejdražších ale měst. Ale to udělali naši podnikatelé, ty vzorní podnikatelé, ty to udělali. Ty skupovali ty státní byty a ty státní byty obsadili, prodávali za velký peníze. Teda samozřejmě, za udělali si z toho bytový biznis. No samozřejmě. Žijeme v kapitalismu, nežijeme v socialismu. A právě proto bylo dobré, že pan prezident o to zmínil, že když tady bude spousta lidí bez práce, protože bude tady hodně lidí bez práce, ty firmy to nevydrží, tak by to byla jedna z cest zaprvé zaměstnat české lidi, a teď nemluvím o těch neziskovkářích, ty nikdy dělat nebudou, ty to ani neumějí. A hlavně, aby ti mladí měli byty s přiměřeným nájemným a ne s takovým vyděračským nájemným, jako se platí dneska. A to se týče i městských bytů, protože i města jsou nehorázně vyděrači. Tady to je to všude. Jediný, kdo to, že jsme odkoupili v první fázi třeba ty družstevní byty, jinak by jsme byli, a to jsme měli hodně velký štěstí, protože víte, jak to dopadlo. Pane Václave, je tady strašně moc lidí, díky za zavolání. Dobrý, hezký den. Mějte se, naschle. Tak já musím vzít taky nějakou SMSku. Takže jdemu další SMSku. Dobrý večer všem, mohli byste prosím uveřejnit recept na korunu od té posluchačky? Díky, Josef. Nevím, o co se jedná. Nevím, na recept proti koronaviru, nebo nevím. Pane Josefe, nevím, o čem se jedná. Dobrý večer, pane Kapole, za obratem pana Primuly vidím stopu z Berlína a Brusele. Jde o ty hranice, jak už jste zmínil, dostali ho a moc mě ten chlap zklamal. Zdraví, Jan od Olomouce. Pane Jane od Olomouce, mě taky. Já jsem si říkal, že to je správný chlap na správném místě, je to voják, epidemiolog, ale tímhle tím, že to jak otočilo 180 stupňů, zklamal mě taky. Nejste sám. A nesouhlasím s ním. Tak. Promořování zní stejně jako humanitární bombardování. Virus mutuje příliš rychle, léky nejsou, je to odpis starých a slabých. Zdena z Českolipska. Paní Zdeno, z Českolipska máte pravdu. Já to vidím taky tak. Protože do té doby, než bude ten lék, pokud vůbec někdy bude, protože já se taky obávám, že to bude jako s chřipkou, ten humbuk s tím očkováním chřipky, tak se očkuje vždycky na chřipku, která už byla a nikoliv na chřipku, která přijde. Takže
Já to vidím i s tím koronavirem, že takhle zmutuje taky. A jenom doufám, že zeslaví. Tak a jinak je to naprosto správný příměr, že to promořování je naprosto stejné jako humanitární bombardování a viděli bychom, kolik našich seniorů by to odneslo. Tak teď telefonát, dobrý večer. Ano. No, si můžete, můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím ve spole, pane kapele, přeju zdraví za prvé. Já mám jenom poznámku k tomu jednomu z předřečníků o charakteristice Klause mladšího. Plně souhlasím. Je to nafoukaný ignorant, který si akorát natřásá peníze, peříčka, schazuje jiný jako jeho otec ostatně. Já jsem jeho otce svýho času viděl v živým pořadu ARD v Německu, jak se vytahoval, jak zkoušel ministry, jak umějí jazyky, tak byl trapnej. Schazoval, natřásal se, zesměšňoval, je celá a slovíčka, ano? Ano. Slovíčka. Ano. A to je ten mladší, je zkrátka jablíčko. Nepadlo daleko od stolu, přesně tak, ano. Já vás zdravím. A máte pravdu v tom ostatním. Ne, ano, já ještě k tomu něco řeknu. Tak pan Václav Klaus si napsal, že je zásadně proti naší účasti v Afghánistánu. A v té době chtěl Tomio Okamura svolat mimořádnou schůzi, kde by byl jenom jediný bod, a to je stažení našich armád z misí, především z Afghánistánu. Na vyvolání mimořádné schůze je potřeba 41 podpisů poslanců. Václav Klaus byl jeden z těch oslovených. SPD mělo už, kromě svých podpisů, další, takže měli 39 podpisů. Obrátili se na Václava Klause, protože viděli ten článek, který psal, a jak psal ty články předtím. A Václav Klaus jim odmítl podepsat tu žádost o mimořádnou schůzi. To byl ještě v ODS. Odmítl. Na jedné straně horuje proti tomu, že tam jsme, ale když se o tom mělo jednat, tak to odmítl. Stejně tak odmítl se připojit k předloze zákona o referendu. Odmítl. Václav Klaus mladší viděl, že mu pšenka v ODS nekvete, protože on se chtěl stát předsedou, tak jako tatínek, tak si založil Trikoloru a doufal, že smete ODS. Jenomže se zmýlil. Takže tady politologové psali, že se bere hlasy SPD. Vždyť je to nesmysl. On je přesně proti tomu, co hlásá SPD. On nechce věci přímou demokracii, nechce. On chce klasickou zastupitelskou demokracii, aby si poslanci a senátoři s národem dělali, co chtěli. Takže to je můj názor na Václava Klause. Tak děkuji, tady mi napsala paní Eva Svobodová z Vysočiny, takže jsem rád, že se vám vysílání líbí. Děkuji, paní Evo z Vysočiny. Evo Svobodová z Vysočiny, děkuji. Vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane kapele, toto je zpráva. Jo, takhle. Tak to je zase soukromá zpráva, takže to... Vemu další SMS-ku. Dobrý den, před pár dny jsem si pročítal jakýsi bilten Rockefellerské nadace vydaný v roce 2010. V něm se psalo o čtyřech možných scénářích blízké budoucnosti světa. Jeden z nich se jmenuje Srovnat krok a popisuje to, co se právě děje i z detaily, jako že netopíry nahradili divokými husami a oběti má být 8 milionů do 7 měsíců. Čína vzorem ve zvládnutí a podle ní všichni na stoli zavřené hranice, omezení, nahrazení lidí stroji. Po odeznění pandemie vše zůstane. No nejsou tihle chazaři proroci, píše Ondřej z Prahy. No, oni nejsou proroci. Oni to přece řídí. A taky podle toho to tak vypadá. A já už jsem o tom hovořil před chvilkou,
že mám ohromné obavy z toho, že tyto mimořádné opatření a hlavně pravomoci policajtům, kteří dříve policajt si neměl právo zeptat, kam jedete, protože to je moje soukromá věc. Ale dneska jim to právo dali, že kontrolují cíl a účel cesty a to jim zůstane. Stejně tak jako ty vysoké pokuty a další pravomoce, které jim dali a o kterých ani nevíme. A to je přesně to, co ty chazaři, jak píšete, ten nový světový řád, co měl naplánovaný. A řeči o tom, že Čína za to může, že tam z toho z té laboratoři utekli, ten virus unikl z toho Wuhanu. Dneska už všichni, kdo umí číst a znají trošku řeči, tak ví, že to tak není. Já jsem nedávno zrovna četl, že se ve Spojených státech exhumovali dva mrtví lidi, kteří zemřeli v říjnu loňského roku, to znamená ještě předtím, než vůbec svět o koronaviru COVID-19 věděl, a ty lidé zemřeli na neobvyklý zápal plic, tak zrovna tito dva lidé byli exhumováni, když jich tam umřelo na zápal plic tisíce, desetitisíce třeba, a zjistil se u nich COVID-19. A zajímavé je, že to bylo okolo města Fort Derrick, kde je jedna z tajných biologických válečných laboratoří Pentagonu. A ti vojáci, když přijeli v tom říjnu do Wuhanu na ty světové armádní sportovní hry, tak věděli, co tam nesou. Věděli, co tam nesou. Takže obviňovat Čínu, že to tam uniklo, je podle mého názoru nesmysl. A zavádění viny na někoho jiného. Tak. Dobrý večer, vám přeje Irena. Takže smrtící koncentrák si vypustil OSN z Bruselu. A Brusel. Včera 7 lidí zemřelo a než další. Takže tady píše paní Jirenka, že to chtějí holokaust na Slovanech, ale ono to není jenom na Slovanech. Víte, ono je, paní Jirenko, zajímavé to, že ve všech státech bývalého socialistického bloku, a to prosím včetně někdejší NDR, jsou ta čísla koronavirových obětí i nakažení podstatně nižší nežli u těch západních států. A je to tím, četl jsem nějaký stať o tom, že to je tím, že naše asi do 90. já nevím, 3. nebo 2. roku, nebo kdy to bylo, tak se děti očkovali a lidi se očkovali od 53. roku na proti TBC, říkalo se tomu kalmetizace. A tahle ta kalmetizace přece jenom trochu tomu koronaviru brání se rozvinout. A ta statistická čísla, když si to srovnáte a existují na internetu, najdete celý svět srovnání čísel, tak ta čísla jsou jasně pro tyhle ty státy. Podívejte se třeba na Rakousko. My máme 72 mrtvých, mám takový dojem, poslední číslo, který jsem tady viděl, jestli to je teďka nový, tak to nevím. A v Rakousku mají 3x tolik mrtvých. Takže ono to je docela možné, že co říkal ten článek, a nevím, kdo to psal, jestli nějaký lékař nebo kdo, nevím, tak jestli ta kalmetizace, teda to očkování proti té TBC, jestli skutečně nemá nějaký pozitivní vliv na tu populaci. Ovšem to se ještě očkovalo českými výrobky, které ty vakcíny nebyly tak strašlivé jako tyhle ty hexa vakcíny, které dneska se s nima očkuje. Já z toho mám strach. Takže opravdu je to podivné a zajímavé ty statistiky, že u nás v NDR taky bývalé, to znamená oni tomu říkají Ostmark, Polsku, ale i na Slovensku, Maďarsku, těch mrtvých a onemocněných je mnohem a mnohem méně na 1000 obyvatel, ne v celkovém počtu, ale na 1000 obyvatel,
než v těch západních zemích, kde očkovaní nebyli. Nevím, četl jsem to. Tak, zdravím, pane Kapale, co víte o plánu Zlatá miliarda? Asi 40 let starý plán na snížení počtu lidí na země kouli. Ze 6 má zůstat jen 1. Není toto už začátek? V Číně ti, co se vyléčili, jsou prý neplodní. Děkuji, Vrátě od Litomyšle. Pane Vrátě, já už jsem před x lety tady měl pořad, najdete to na archivu, je to pořad o novém světovém řádu. A tam jsem popisoval poměrně podrobně, co jsem zjistil ze zahraničních těch webů, tenhle ten plán s tou zlatou miliardou. Ano, je to plán, který není 40 let, on je 60 let starý a v podstatě se to neustále na to připravovali. Protože oni tvrdili, ti, já říkám, že ti ten nový světový řád, to zatím jsou schovaní všichni hlavní bankéři světa, tak že věděli, že ubývají zdroje surovin. A co potom, až by došli? A spočítali si, že když bude na celé zeměkouli miliarda otroků, pak to dokonce nedávno zesnulý David Rockefeller, který umřel asi ve 103 letech při operaci výměně 7. už srdce, 6 už jich dostal a 7. mu dávali a zemřel přitom asi ve 103 letech, tak ten to potom snížil na 500 tisíc. Tak ona zlatá miliarda, to je velice známé. A ano, o tom, že oni neřekli Číňani, že ti lidé, kteří prodělají koronavir, jsou neplodní. Oni řekli, protože žádný vědec to nemůže vědět stoprocentně, že tam hrozí ve velké míře neplodnost. A to mi jenom dává zapravdu v tom, že to je biologická zbraň a má to původ právě odsud na snížení počtu lidí na zemi. Takže tak asi. Telefonát, dobrý večer. Ano, dobrý večer, jsem ve vysílání. Ano, jste ve vysílání. Takže dobrý večer, tady Jaroslav, východní Čechy. Já jsem jenom chtěl ještě k tomu koronaviru, asi se o ničem jiným asi nebavíme. Jak prostě říkají o ty Číně a to, takový ty pohádky o těch netopírech, jak nám říkají a různý nesmysly. Já nevím, jestli jste o tom nemluvili, nebo jestli o tom víte, ale nevím, jestli jste viděl to video s tou Madonou. Je to video, který vzniklo někdy v minulém roce 2019. Je to z Eurovize. Je to z nějakého pořadu Eurovize, kde ona vlastně zpívá si 3 písničky, má tam vystoupení a celá ta její reprodukce nebo to vystoupení je o tom, že ona vlastně se odhalí a na hlavě má korunku, takovou tu korunku s diamantama nebo s nějakýma těma, vypadá to prostě jak ten koronavír, když má opravu na hlavě a schází tam po těch schodech a kolem ní potom se schromažďou lidi s plynovejma maskama, ty tanečníci, a ona vlastně se každýho jako dotkne, on upadne na zem a potom se otočí na ně a foukne a všichni popadají. Takže takovouhle symboliku prostě už nám v roce 2019 dávali najevo, co se stane. Je tam ještě projekce s ohromnýma požárama za ní, jako když ona tančí. Já to nechávám vás dohovořit kvůli posluchačům, kteří to neviděli, jinak já to viděl. No, viděl jste to. Ano. No, takže i ta Austrálie je tam viditelná, ano. A ke konci je tam ještě něco z vesmíru, to jako nevím, co ještě nás čeká. Takže a končí to vlastně slovy probuď se, myslím, že tam je to končí, jako jsou tam nápisy. Takže jenom takhle, takže prostě nějaký ty pohádky o těch netopírech z Číny, když vidíme vlastně tady jasný důkaz už z minulého roku, co nám vlastně mocný tohle světa naznačovali, co nám chtěli, protože víme, že Madonna je jejich člověk, že jo, to je ona, Lady Gaga, tyhle ty všechny prostě jsou jejich lidi, kteří vlastně skrze ně oni dávají takovýhle signály.
lidstvu. Ano, přesně tak. Takže vy jste to viděl, dobře, ano. No. Takže kdo to neviděl, může se podívat, je to na YouTube, je to krásně dostupný, stačí si tam Eurovize, myslím, je tam nějak k tomu přidat. A je to, prosím vás, to tam dal, to tam Ladislav Větvička, ten bloger. Aha. Jo, myslím, že to tam dal. Mhm. Dobře, takže to jenom takhle jsem chtěl upozornit. Tak já bych vám jenom řekl jednu věc. On ten pohádka o tom, že to není pohádka o tom koronaviru z netopíru, to je fakt. Oni ho opravdu extrahovali, ten koronavirus z netopíru, jenomže potom z toho udělali to, co tam je teď. A to je právě ono, že ten koronavirus z těch netopírů není v žádném případě přenosný na lidi. Ale ono se to muselo udělat, aby to bylo nakažlivý, takže se do toho zasáhlo lidskýma rukama, abych tak řekl, vědomostma, a udělali z toho to, co to je. Ale původně ten koronavirus pochází opravdu z netopírů. Ale ten je nepřenosný a neškodný v podstatě, protože ten na lidi nejde. Tak jo, takže děkuju. Mějte se. Za zavolání. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já ještě přidám, že to je daný na stránkách blogera a našeho hosta taky, Ladislava Větvičky. Tak, další otázka. Sociální byty, pane Kapele, jen souhlas. Ovšem s podmínkou, že ti mladí pobírači dávek, co se nechtějí zaměstnat a na nich od základu pracují, ať něco pro stát taky vytvoří. Mirek. Moment, pane Mirku, ale já bych řekl, že ti, co pobírají dávky, tak ty by na ten byt neměli nárok. Pokud by to mělo být spravedlivé, tak ti lidé, kteří by ty byty dostávali, přidělené, tak by museli pracovat. Aspoň jeden člověk by musel pracovat. A ne, aby stát postavil byty, dal tam sociální nájemné a potom ze svých vlastních peněz na dávkách by to zase dostával zpátky. To by byl ten stát hlupák. Takže o těch lidí, kteří nechtějí pracovat a jsou živí jenom na dávkách, no tak ty by na takové byty mohli zapomenout. Nebo měli by na to zapomenout. Takže máte pravdu. A jinak, jestli si pamatujete, tak kdysi za minulého režimu existovaly svépomocná družstva, která si stavěla i činžáky své pomoci, že tam ti lidé se do toho družstva přihlásili a pak tam pracovali celou dobu stavby těch domů a tím si v podstatě jakoby odpracovali část toho nájmu. A pak dostali ty byty. Nevidím, proč by to nemohlo být znova udělaný, když i Donald Trump prohlásil, že díky koronaviru není vyloučeno, že se budou zestátňovat některé firmy. Hovoří o tom Macron. Hovořil o tom, i v Německu se hovořilo o tom, že se budou muset zestátňovat některé firmy. A já nevím, proč by se nemohly zestátnit i družstva u nás. Takže proč by to nemohlo být tak, jak to bylo? Fungovalo to. A ne všechno, co se za minulého režimu dělalo, bylo špatně. Naprosto ne. Já bych řekl, že většina toho se dělala dobře. Tak další otázka. Dobrý večer, pane Kapele. Doporučil bych panu Primulovi, aby se promořil nejprve on sám se svojí rodinou, aby nám ukázal, jak to funguje. Hezký večer přeje Josef z Kolína. Taky vám přeju hezký večer, pane Josefe. Víte, tyhle ty lidé, ty mají o sebe takový strach, že ti se jen tak nenakazí. Ti si budou dávat veliký pozor, aby se dostali někam mezi lidi, kde by se mohli nakazit. V podstatě ale, on to špatně formuloval. Já to znova zopakuji. Já jsem přesvědčen a nejsem odborník a ani se za něj nikdy nebudu vydávat, já jenom jsem to četl, že ten virus, který začal působit, takže dokonce už někde jinde je slabší, třeba na Islandu. Jo, že prý na Islandu je ten virus slabší mnohem, než jak je tady u nás v Evropě, teda ve střední a jižní. A já jsem přesvědčen, že stejně jako před 100 lety takzvaná španělská chřipka, i když ona nebyla ze Španělska, ta byla přivezená ze Spojených států, vážení. Takže tu přivezli vojáci
ze Spojených států, tak a španělská chřipka se tomu dalo, protože se první objevila ve Španělsku. Jinak Španělové s tím nic společného neměli. Tak ta zkosila podle odhadů, protože nikdo to tenkrát nekontroloval, 50, ale až některé odhady říkají až 100 milionů lidí. A pak to zmutovalo, seslabilo a pak se z toho stala obyčejná chřipka, kterou přežijou i staří lidé. Samozřejmě na normální chřipku se umírá taky, jestliže někdo má tady 80 let a je diabetik a hypertenik, to znamená, má vysoký tlak, takže může na chřipku těžký průběh normální v uvozovkách chřipku zemřít a taky umírají na to ty lidi. Koronavirus je úplně jiný. A já jsem přesvědčený o tom, že on časem zmutuje na úroveň takové těžší chřipky, že už nebude tolik zabíjet. Tak najednou a v takovém množství. Bude to trvat, já nevím, jak dlouho. Ale ještě to řeknu jednou. Vzhledem k tomu, že prvotní informace, že kulminovat budou ta nákaza někdy od konce dubna do půlky května a prvotní návrh vlády prodloužit ten nouzový stav do polovičky května je velice nepříjemný, velice bolestivý pro ekonomiku, je to velice náročné pro obyvatele, ale podle mého názoru to bylo rozumné. Rozumné. A to postupné rozvolňování se obávám, že povede k expanzi toho nakažení. A teď je otázka, jestli se bude zvyšovat počet testovaných, anebo jestli se bude snižovat. Protože já jsem přesvědčen o tom, že všude v médiích, v mainstreamových se píše, bylo nakažených za ten den tolik a tolik, máme tolik a tolik nakažených. Ale to není pravda. To jsou prokázané případy lidí, kteří byli testováni pozitivně. A teď si vemte, že spousta lidí je testovaná vůbec není. A umírají, starší lidé umírají třeba doma. A umřou a vůbec se neví, že měli koronavir. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to těch nakažených lidí je mnohem a mnohem víc, než těch, já nevím, kolik to máme teďka, kolik jsme to říkali, tak bych se musel podívat, tak ty jsem přesvědčen, že teď, jestli to rozvolnějí, tak bude potřeba sledovat počet testovaných. Oni tam v těch tabulkách ještě píšou, kolik je těch den potestováno lidí. Jestli bude otestováno víc a víc lidí a bude se to při potom rozvolnění snižovat, pak měli pravdu ti, kteří to chtěli, a já jsem mýlil, nebo ti, kteří tvrdí, že je potřeba to vydržet ještě do půlky května, a nebo se to rozjede, uvidíme. Ale každopádně to, že chce pan Hamáček, nebo jestli to chce někdo jiný, já teďka si nejsem jistý, já jsem to tam čet dneska, jestli chtějí zkrátka vláda na nátlak Bruselu aspoň částečně otevřít hranice, tak to nebude dobré. Protože ti lidé můžou mít pozitivní, negativní test a přesto to v nich bude. Takže takhle asi. Tak, vážení přátelé, máme 21 hodin. Já se s vámi loučím a přeju vám hodně zdraví, protože to zdraví dneska budeme skloňovat asi delší dobu, tak vám přeju, abyste se nenakazili, abyste na sebe dávali pozor. I když je to nepříjemné, tak abyste dodržovali ty všelijaké nařízení. A já se s vámi pro dnešek loučím. A zítra se na vás budu od 19 hodin těšit s panem Martinem Kollerem. Dobrou noc. Tak já si tam jestli nějakou příjemnou písničku, já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.